Vladimír Sobotka dnes tedy znovu s Tomášem Hrtlem a Jaromírem Jágrem. Ale Norové na tomhle turnaji mají teď vlastně podobnou šanci jako český tým, protože jsou stejně tak na 7 bodech jako český výběr a i pro Nory je to přímý souboj o šanci na čtvrtfinále. Teď Bonsack se nahazuje do zahájenou utkání. Salák ještě zastavil ten puk, který tam poskakoval po hraně mantinelu. Bonsack se znovu u modré čáry a Němec to tak zkouší druhou stranou. Hertl chtěl posunout k Jágrovi, ale tam se vrátil Hansen. Jenomže výborně zapracoval Sobotka. Hledá Němce a Němcova rána, kterou se snažil Hertl schovat před brankářem Sobergem. Půlo si dostal dozad. Jágr. Hertl a Soberg neví, kde je Kotouš, ten má Sobotka a vede 1-0. Tak znovu zafungoval první útok hned při tom úvodním střídání a teď Soberg netušil, kde je Kotouč, ten byl před ním a pro Vladimíra Sobotku už pak zůstávala poloprázdná branka. Vladimír Sobotka otevřel skóre zápasu a už i Vladimír Sobotka se na tomhle turnaji trefil. No, však po taky Tomáš Hertl hnedka sebral puk. Norská obrana úplně neskutečně rozhozená. Tam Vladimír Sobotka dojížděl jako třetí hráč a byl úplně volný. Navíc zmatený Daniel Sarvik. Norské brance, podívejte, on hledá ten puk za sebou mezi betony a mezi tím Sobotka pohodlně doráží. No, skutečně Sarvik tam teď vypadal jak lesní včela. Vladimír Sobotka.